výslech dětského svědka, zvlášť zranitelné oběti, je jednou z nejnáročnějších činností, kterou policie vykonává, protože policista, který se zabývá touto problematikou, musí být vzdělán jak v policejních zákonech, v trestním řízení, musí znát zákon o sociálně právní ochraně, musí znát základy speciální pedagogiky, čili ten, kdo pracuje na problematice mládeže a zabývá se tady tou problematikou, musí nebo je potřebné, aby se vzdělával celoživotně a sledoval ty nejmodernější trendy, jaké jsou. Výslech zvlášť zranitelné oběti ovlivnil zákon 45 z roku 2013, tedy zákon o obětech trestných činů, který výrazně zasáhnul tady do té procesní stránky výslechu. Zvláště pak se musí dbát na to, aby nebyl narušen její duševní a mravní vývoj. Už jenom tady ta formulace, zákonná formulace, je pro policistu velice obtížná, protože se setkáváme se závažnými trestnými činy, ale těžko říct, že jestli například krádež jízdního kola nemůže narušit duševní vývoj dítěte. Tady z toho vidíte, že policie se neobejde bez konzultace s psychologi, sociálními pracovníky a dalšími odbornými pracovníky tak, aby skutečně nešlápla vedle, aby ten výslech proběhl tak, jak proběhnout má. Tudíž, aby jsme odstranili tu sekundární viktimizaci úplně na minimum. Zákon ukládá k policejnímu orgánu, aby přibral k výslechu orgán sociálně právní ochrany. To znamená, že v té výslechové místnosti musí být orgán sociálně právní ochrany, který právě dbá na ty zvláštnosti psychické, duševní toho dětského svědka, té dětské oběti, a v podstatě pomáhá tomu policejnímu orgánu s tím výslechem. Pak je zde ještě jedna velice významná věc, že rodiče musí být o výslechu vyrozumění, ale v žádném případě nemají právo se účastnit toho výslechu. Jo? To je dáno zákonem, že policejní orgán k výslechu rodiče nepřipustí. A v případě, že šetřím a mám dokonce podezření, že rodič by mohl být pachatel, tak u výslechu musí být kolizní opatrovník pro tu trestní věc, čili ten kolizní opatrovník v ten moment zastupuje toho rodiče a vykonává tam tu rodičovskou odpovědnost. V současné chvíli se nacházíme ve speciální výslechové místnosti v Holešově, čili při útvaru policejního vzdělávání a služební přípravy vzdělávací zařízení Holešov, která je jednou z nejlépe vybavených a konstruovaných výslechových místností v České republice. Ty nám začaly vznikat někdy od roku 2004, byly primárně určeny pro výslech dětského svědka, což je vidět i v této místnosti, kdy vlastně i ty výmalby, i to zařízení v podstatě bylo dáno tak, aby napodobovalo dětský pokojček a dítě se při výslechu v něm cítilo komfortně. Důvod vzniku výslechových místností byl ten, aby bylo zabráněno druhotné viktimizaci při tom úkonu, při výslechu toho dítěte. Využíváme demonstračních pomůcek takzvaných. Jedná se v podstatě o rodinku. Dřív jsme měli pomůcky pouze jája, pája, čili chlapečka, holčičky. V dnešní době už je to celá rodina, protože ne vždy je páchán trestný čin třeba tatínkem nebo stričkem, ale máme dědečky, nebo může být páchán i babičkou, nebo třeba bratrem a tak dále. Čili máme v podstatě celou rodinu teď je demonstračních pomůcek. Záměrně neříkám výraz panenky,
protože panenky slouží na hraní demonstrační pomůcky v žádném případě. Slouží pouze pro případ, kdy dítě není schopno popsat, ať už tím, že nemá takovou jazykovou vybavenost, nebo se stydí, nechce o tom hovořit a není jiná alternativa toho, aby nám toto dítě popsalo. Výhodou těch speciálních místností je to, že právě, asi jste si všimli, není tady nikde počítač, není tady nikde jakoby technika toho rázu, že by se tady prováděl úkon zapisování, který je pro to dítě rušivý a je to nekomfortní jak pro toho vyslýchajícího, tak i pro to dítě. Čili celá komplet výslechová místnost je pod kamerami, které vlastně zaznamenávají jakýkoliv pohyb toho dítěte. Někdy dítě jenom naznačuje, ukazuje, nezdělí to, takže proto je pro nás důležitý, aby ty kamery to zaznamenaly detailním způsobem. Celý výslech se nahrává, v podstatě potom výstup tady z tohohle je DVD. Kritérium pro to zařízení je v tom, aby byla vysoká jako zazumování, čili to znamená, aby jsme měli my detailní záběry toho výslechu, protože opravdu je třeba fakt zaměřit se na pohyb rukou, na gesta, které to dítě používá. Z důvodu znaleckých posudků je důležitá i třeba mimika, grimasy u toho výrazu toho dítěte. Jo? Jsou to věci, které ano, ta vyslýchající osoba, která sedí v té výslechové místnosti s tím dítětem, ona je zaznamená, ale je dobré, když to máte nahrané, když to máte v podstatě detailní záběr a při znaleckých zkoumáních potom hodně s tím znalci pracují právě s tou mimikou, gestikou, protože mluvené slovo máme jednu věc, ale to, co dítě prožívá jakoby vnitřně, tak je úplně odlišná. Máme tady vybavené mikrofony, které jsou velmi citlivé, protože dítě nám může plakat, může se schovávat za různé předměty, protože se bude stydět, takže bude třeba huhlat, nebude mu rozumět, nebo třeba děti z různých etnik nebo jiných národnostních skupin můžou využívat nebo používat výrazy, které třeba nám zrovna v té chvíli nepřijdou nějakým způsobem známé a potom v podstatě by mohl nastat nějaký problém při potom dalším tom trestním řízení. Protože většinou právě při tom emotivním vypětí ty děti nám vlastně říkají to, co se jim dělo. Jo, že oni se snaží to velmi rychle mít za sebou, budou se s vámi třeba 20 minut bavit o tom, co měli na oběd, co třeba bylo, já nevím, ve škole, ale to, co vlastně se jim dělo, vám třeba řeknu ve velmi krátkém časovém úseku a hlasem stišeným nebo zastřeným nebo schovaným za, já nevím, třeba polštářem nebo čímkoliv, tak je potřeba, aby ta citlivost toho mikrofonu tam byla. Řízení s pachatelem trestného činu se vedle podle zákona 218 z roku 2003, čili zákon o soudnictví ve věcech mládeže. A v tomto zákoně najdeme členění dítě do 15 let a dítě do 18 let. Obě dvě skupiny se nazývají nezletilými. Do 15 let spáchá dítě čin jinak trestný a není trestně právně odpovědné. To však neznamená, že mu nemůže být uložena nějaká sankce charakteru výchovného nebo dokonce ochranného. A dítě od 15 do 18 let je dítě, které je trestně právně odpovědné, neboť trestní odpovědnost vzniká den po 15. narozeninách. Samozřejmě, pokud já mám podezření, že někdo přijde pod vlivem, tak vyrozumím rodiče a zavolám policii. Než policie detekuje, pod jakým vlivem, jaké množství, a pač od toho se odvíjí další šetření a další skutečnosti, jestli se teda přivedl do toho stavu sám, nebo mu někdo dal, nebo naplňuje nějakou skutkovou podstatu tady těch drogových trestných činů nebo návykových látek. Tady bych rád všechny pedagogy upozornil, že zákon 218 říká, že zákaz zveřejňování informací, které by odhalily identitu toho pachatele, čili nikde nic nevykládat, nikde nic říkat,
A to platí i v případě svědků. Jo? Když by náhodou ten pedagog byl u toho úkonu, tak jak kdyby nic neproběhlo, nic nebylo.